Dneska tady žádný Birk, který ti bude kryt zadek, není. I kdyby k té operaci došlo, tak je to zákrok, na který tady jsme dostatečně vybaveni. Ale já samozřejmě budu doufat, že k té operaci nedojde. A prosím tě, tomu sám nevěříš, když vidím, jak se na to třeseš jako ratlik. Patriku, prosím tě, tý holce je 18, vidíte, to ještě dítě.